To si takhle přijíždím na zahradu s nádobama na káře. Hele, kdo mě tady vítá? No, kdo mě tady vítá? Kvočny s kuřatama. My jsme naučili chodit sem nahoru. Pěkně vítám. Máme tady polovinu října. Dneska mi dorazil balíček. No, balíček. Balíček na paletě a zároveň ta paleta je součást toho balíčku. Jdeme si to rozbalit, jdeme se na to kouknout. Upozorňuji, že tady to je... zase, hejte se, když se už si objednávám paletu, tak ať se to vyplatí, jo? Ať je tam co nejvíc věcí, ať je to nařechaný. Tak, zkusil jsem si od nich vzít kontajner, nebo ne kontajner, IBC nádrž. Pozor, mají profesionálně vymitou, takže ta nádrž od nich stojí ke 3000. Ale je tam záruka kvalitního čištění. Hejte, já jsem si taky objednával a kupoval věci z bazuše a tak dále, kdy mám o tom video, jo, kdy tam prostě byl litr jaru, ještě v tom nebo 2 litry jaru. Tohle je na každém, jo. Já si chci vyzkoušet ten rozdíl. Je to vlastně o 1000 dražší, nebo třeba o 800 dražší, než když si to koupím z neznámého zdroje, ale tady ručí za to, že to je profesionálně vymitý. Takže jsem na to zvědavý, koukneme se samozřejmě do ní. Plus tady mám nějaký nádoby, protože takhle, já ty nádoby prostě vás mám, všichni to víte, mám jich docela dost, ne? Ale chystám se vařit pivo. Tak mý nádoby jsou už většinou použitý, znečištěný a tak dále, nechce se mi je drbat, tak jsem si prostě rovnou objednal k tomu i jakoby čerstvý nádoby, nebo jak to říct, čistý. I prostě ty nádoby, že jsou z potravinářského plastu a nejsou nějak raketově drahý. Spíš bych řekl, že jsou nečekaně levný. Ale to je jedno, já vám ty ceny samozřejmě budu házet. Hodím tam zase i odkaz, protože se mě na to budete ptát, takže počítejte s tím, že to bude placená propagace. Jo, nedá se nic dělat, ale já se strašně těším na tady ty lavory. Tady, hojte se. To jsem si objednal jenom na zkoušku, jenom chci vidět, jak to vypadá. Jo, tady je taková vana, nebo lavor, nebo jak to říct, na to se těším. A plus, bude tam dost, nebo strašně věcí na kompostování. Já jsem letos dělal a experimentoval s kompostem a jako asi všichni, vím, že kompost je prostě boží věc. Je to jedna z nejlepších a nejužitečnějších, prostě Ježíš kompost, tak abych to nazval. S kompostem se dá dělat ohromné věci, ohromné výsledky a měl jsem s tím výborné výsledky. Ale řekl jsem si, že mám kompostu asi málo, takže jsem přikoupil pár slepic, no přikoupil, kvočny přidělali pár slepic a budu dělat kompostu víc. Chci ho udělat minimálně jednou tolik, jako jsem ho dělal loni. Je to speciální slepičí kompost, jak já s oblibou říkám, ale nemám na to prostě obaly, takže chci nějak experimentovat a to všechno mají obalový materiály, mají tam pytle, mají tam big bugy a tak dále, a to si všechno povíme. Dneska by jsem se chtěl soustředit opravdu na to, že vám ukážu zase, je to o tom, na kanál přichází spoustu nových lidí, některý starší videa zapadávají, už nejsou ta atraktivní, akční a ty prostě ukázat možnosti v nádobách, řeknu jejich plusy a mínusy a plus řeknu úplně dneska takovou věc, kterou od začátku roku testuju, nikde jsem ji nezveřejňoval záměrně, protože jsem nevěděl, jestli to bude fungovat a jak to bude fungovat. Možná, že na to dám jenom solo video. No, je to možný, protože to je tak závažný video a chci, když se mě někdo zeptá prostě na ty nádoby, tak já ho prostě odkážu na to video, je to možný, jo. Hele, v každém případě, to se rozhodneme. Buď bude tady to video jako čistě rozbalovačka, nějaký jenom povídání okolo, lehký, a potom udělám ještě jedno video, kde bude, přímo ukážu, jaký nádoby opravdu doporučuju, jaký nedoporučuju, protože i takový jsou, a hlavně ty díry do těch nádob, protože to je dost fatální věc. Si chci vytvořit nějaký takový video, když se mě to někdo zeptá, já mu hodím odkaz a už mu... Ne, že bych nebyl slušnej, jo, odpovídat, ale víte co, když odpovídáte na stejnou věc po 301, tak už vás to nebaví. Opravdu vás to nebaví, jo.
Takže si to chci nějak jako takhle usnadnit a v rámci slušnosti. A taky jsem zjistil, že mám nějakou ctitelku v obalových materiálech. A třeba to je chlap, to určitě ženská. Dobro, jdeme si to rozbalit. Mimochodem, lidi strašně přeceňují techniku, jo, jako vysokozdvižní vozíky a takovýhle. Hele, sám jsem to naložil na kářu, opravdu sám. Jo, já vám teď ukážu, jak to sám sundám, bude bez problému. Jde o to zase prostě si poradit. Hele, jak bych to řekl, já jsem si to všechno prošel, jsem nadšený asi ze třech věcí, strašně jsem nadšený. Nejdřív se tady má kouknout do té nádoby, jo? Netušil jsem, že něco... No, já vám to ukážu. Vidíte to? Teda respektive vidíte, že nic nevidíte. Je naprosto perfektně vyčistěná ta nádoba. Jo? Takže asi na tom něco bude, jo? Asi na tom něco bude. Takže za mě je tady to perfektně připravená. Přitom je vidět, že jak měli venku, jo, je zaprášená, no a co, ale vevnitř je perfektní. Dobrý, to si potom zašroubujeme. Takže skladnice díky za perfektní práci. Hele, a jdem si to... Já nevím, kde začít. Budeme se s tím setkávat prostě ve videích, jo. Jsou to nějaké moje plány a říkám, většinou to jsou plány na kompostování, tak u toho začneme, jo, u kompostování. No, tak dobře, ještě ne. Objednal jsem si zase permanentní tušky, jsou strašně laciný ty tušky a přitom perfektně fungují, já jsem strašně spokojený, ale já jsem si i objednal tušku třeba za 120 korun, ale nesplňuje naprosto požadavky proti tady tej, nesplňuje, tady ta prostě stojí, hele, mně nevadí, když ji ztratím, protože stojí pár korun. Přitom perfektně funguje, perfektně popisuje. A na co? No protože, taky jsem si objednal, hele, tady tomu se říká pitličky, feťáčky. Já nevím, jak se to přesně říká, jo. Ale my to máme na co? No na semínka. Takže já to takhle vemu. Tak, ale můžu to takhle vzít. A napsat. Top. A on to popsaný. Ty pytličky opravdu stojí, já nechci říct zanedbatelnou sumu, ale jsou opravdu lavný. Jo, takže do toho dáte, dáte do toho 10 semínek a šup a budu moc mít pro lidi, pro vás semínka. Už se s tím nemusím zavakuovávat a podobně. Takže tady to je pecka, pytličky, šupíky, rubky, centráky jsou taky dobrý. A jdeme na ty pytle, prosím vás. Vysvětlím teda, o co jde. Já když dělám ten slepičí kompost, tak ten slepičí kompost je u mě vlastně taková... Základ toho slepičího kompostu je pro mě buď tráva, anebo listí. Tráva je blbá v tom, že když ji dáte do pytle, tak ona za chvilku jakoby hrozně slehne a začne se s ní dělat jakoby takový hnůj, nebo jak to říct. Takže tráva mi moc nevyhovuje. Ale zjistil jsem, že listí je daleko lepší. Proč? Protože já jsem loni napytloval v obrovské množství listího, třeba 30 pytlů listího, a potom jsem ho dával do skleníku slepicím. Slepice v tom hrabaly, slepice do toho kaděly a slepice z toho udělali vlastně perfektní kompost.
A tak když jsem si ho letos vyzkoušel, tak mám všechno. Budu mít listí, protože přijde podzim. Listí většina lidí vyhazuje, já si ho tady pozbírám krásně sekačkou, jo. Ale nemám dost pytlů, nebo takhle, nemám dost kvalitních pytlů. Já jsem taky zjistil, že to záleží na těch pytlích. Je jedno, prosím vás, z čeho jsou vyrobený, jo, ty pytle. Ale jde o to, že když vy ten pytel nahňoucáte ze začátku, tak potřebujete, aby ten pytel byl jakoby objemný a přitom vydržel třeba 20 kg. Jo, to listí je z začátku objemný a postupně to listí, když do toho necháte pršet, tak jakoby začne už samo se rozpadat, ale ten pytel stěžkne. Takže musíte zase brát v potaz, abyste to unesli. Takže jsem si tam objednal a dbal jsem na to, aby šlo o kvalitu. 200 litrový takhle, takovýhle tašky na listí. To si myslím, že mi k tomu nebude sloužit, ale tohle mi bude spíš sloužit jako pomocník na sběr toho listího, jo. Takže se mrkněte, kolik to prostě zase stojí, jo. Zase není to, nejsou to nějaký rakety. Tak. A jako další se dostáváme na ty pytle. Jsou tady dva druhy těch pytlů. A jeden ten druh, což je tady to, bych řekl. Jsem si skoro jistý. Ty, to není možné, co to je za materiál. Ty bláho. No, tohle by měl být pytel na stavební suť. Jo? Když někde někdo něco dělá a prostě nemá nějaký podmínky, nemá takovou tu šachtu dolů, tak se to dá řešit i takhle. Jo, ten pytel je neskutečně, to je fakt jako tlustý igelit. Jo. Tak tohle se mi zamlouvá moc. Opravdu moc. Je to i dost velký, koukejte na to. To má tak obsahem, tak já bych řekl, tak 100 litrů. Jo, ale říkám, ten obsah jde ze začátku, když do toho dáte listí, aby se do toho vešlo hodně listí, ale abyste to unesli a potom, abyste byli schopni přenést třeba za 3 měsíce. Jo, to listí o to jde. Takže tady to si myslím, že tohle je hodně v pohodě. Tady ty pytle. A potom jsou tady další pytle, které jsou víceméně na odpadky. Ale jsou jako zase extra tlustý. Kde to má konec? To ještě je pytel. Ty bláho, to nějaký dlouhý pytel. To je pátak na 200 litrový pytel. A ten igelit je taky tlustý. Hejte, já nevím, jestli to bude vidět na tom videu. Ale je to opravdu bytelný igelit, jo. Není to takovej ten... Víte, já když kupuju pytle do odpadkovýho koše našeho, tak koukám na cenu. A taky jsem se naučil kupovat asi už jenom dva druhy těchhle z těch pytlů, který se tak často neroztrhnou. Ale tady ten pytel, ne, mně by bylo líto tenhle pytel jakoby naplnit a vyhodit. Já bych ho několikrát recykloval, než se mi ten pytel prostě rozpadne, rozumíte? A přesně k tomu mi bude sloužit. Takže si myslím, že i na to listí tenhle pytel bude skvělej. Jo. Takže my si tohle samozřejmě všechno ukážeme v praxi. Jo. Já nechci někoho teď do něčeho nabádat nebo něco takového, ale za mě je tohle super další jako řešení a další pytle. Tak říkám, nevěděl jsem, jak to bude fungovat. Tak jsem si objednal takový, já nevím, jak se tomu říká, rašplový pytle, nebo jak se tomu říká, já přesně nevím. Jsou to pytle na obilí, různých velikostí. Budete překvapený, jak ty pytle jsou levný. Jo? Budete překvapený. Ono to je taky tím, že ty obalové materiály si strašně věci nechávají vyrábět přímo pro sebe. Rozumíte, že si to nechají vyrobit a z fabriky to jde přímo do nich a oni vlastně prodávají velkou obchodně do dalších jakoby prodejen, který jakoby to prodávají dál. Jo. Takže vlastně to takové, jsou to velkou obchodní ceny pro nás, je pro malo obchody pro nás. No, hledajte se. Já vím, že tady ty rašplový pytle mají jednu nevýhodu, že když je dáte na sluníčko, tak jakoby zdegeneruje ten materiál a potom se jakoby párá, nebo jak to říct. Jo, prostě na to šalete a rozpadne se to. Ale jinak je to strašně pevný. Jenže v zimě moc sluníčko nesvítí a já to nebudu dávat někam na sluníčko. Jo. Takže tady mám prostě nějaký různý velikosti těch pytlů a budu je samozřejmě zkoušet, který budou nejlepší. A když jsme u těch pytlů, tak jsem si řekl, že prostě proč to nekompostovat rovnou v pytlích. Jenže, já vysvětlím zhruba, na čem závisí to kompostování.
Vy potřebujete, dalo by se říct, ideálně kubík země nebo nějakého materiálu a potom se tam vytvoří dostatečná teplota, která je schopná zničit semínka, tudíž zárodky něčeho, čeho vy nechcete. Jo? Takže ten kompost je potom dobrý a neroznášíte si s ním semínka. Tak jsem si řekl, že ty zemědělci a prostě všichni možní, stavebníci a tak dále, tak používají big bugy, to jsou takový ty velký jutový pytle a mají různý objemy, prosím vás. Jo? Já jsem si objednal jako zase, říkám, na test mám tady a chci je vyzkoušet. Jo? Prostě různou velikost těch big bugů. A oni jsou neskutečně odolní a jsou vlastně stavený na to, že jsou třeba 2 tuny, jako jo, udrží 2 tuny. Takže na hlínu by to vůbec neměl být problém. Tak se na to jdeme mrknout, abyste si udělali představu, jo. Vlastně, hledajte, třeba tenhle Big Bug je o něco menší než ta nádrž, ale zase je vyšší, jo? Když to řeknu takhle, tak je to vlastně takováhle bedna. Ona to teďko nejde rozebrat, já to ani nechci rozebírat, jo. Ale má to také třeba uši, aby se si to mohli zjistit technikou, když nevím, jakou technikou má doma běžný smrtelník, to jako neunese, jo. Ale já jsem si prostě představoval, že já tenhle Big Bug budu pomalu plnit jako kompostér. Rozumíte? A až ho naplním, tak to v tom můžu nechat jak chci dlouho, protože mi to nevadí. A zase, ty big bugy nejsou cenově nějak strašně drahý. Já jsem byl překvapen, myslím, že stojí třeba 500, jo. Vůbec, koukněte se na nějaký ceny, zase vám tam něco hodím. Protože říkám, mám tady nějaký, tady máte i jakoby ten, jaká technika, jak to má sbírat, bla, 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 jo. Takže mám tady, myslím, 3 velikosti těch big bugů, který chci otestovat na ten kompost. Sám jsem na to strašně zvědavý, jestli to bude fungovat, tak prostě na začátku sezóny potom přijdu, asi rozříznu ten pytel, čím o něj přijdu, ale já říkám, ta cena není tak strašná, když si vezmete, kolik stojí kompostér, takže to bude nějaká alternativa tady to. Takže tohle určitě bude nějaký video do budoucna o kompostování, nebo do budoucna. On začíná podzim, jako, to je jako, za chvilku jdeme všichni kompostovat. Teda aspoň ty, co mají, ty, co chtějí zahrádkařit a chtějí mít dobrou úrodu, biopraktický, tak jako kompost je základ. Takže teďkon, ne, že si lehnete za kamna a budete ležet za kamnama, ale teďkon prostě lidi dopouštět draka a vy budete sbírat listí. Tak jo, takže nějaký nástin o těch big bugách. Jdem dál. Teď tu máme zlatý hřeb. Já jsem si tyhle nádoby objednal, říkám, z toho důvodu, že budu dělat pivo a potřebuju čistý nádoby. Ale zároveň jsem si je objednal, abych měl na video, udělám ještě jedno video, protože už tady to video je strašně dlouhý. Takže aby jsem udělal video, kde ukážu ty nádoby, jaký mají výhody, nevýhody, kde dělat díry a tak dále. Takže se pojďte kouknout. Já jsem tyhle nádoby vlastně přemýšlím, jestli, ale asi jo, asi letos poprvé, ne, jsme použili, nebo už loni. Možná, že už loni, helejte se, ona to strašně běží, mě to splývá. Ale jsem s těmahle nádobama strašně spokojený. První věc, co vám ukážu, dneska máme 10. září, října. Já mám doma ještě v těchto nádobách, já jsem v tom vysazoval rajčata. V tuhle domu mám ještě venku rajčata, prosím vás. Už jsou nám zase takzvané dobrý, protože my jsme to rajčata, už jsme o všechny přišli. Ty byly ve skleníku a ve foliovníku. Ale ty venku, v těchto nádobách prostě drží. Já vám teď tady střihnu. Se koukněte, jak vypadají rajčata dneska 10. září, října. Ještě furt, bez problémů. Nemá to plíseň. A dají se tady sbírat relativně dobrý plody. Já jako ne všechny odrůdy, já mám tady taky odrůdy, které už jako jsou mrtví, ale koukejte, 1, 2, 3, 4, 4 ze 6 a tady mám dalšího 2, takže 6 z 8, tak ty nádoby prostě fungují. Docela mazec, ne? A je to opravdu,
tím, že je to v nádobách. A tyhle nádoby, já jsem o tom točil video, jak jsem udělal vlastně takovou samozavlažovací nádobu. Hejte, je to hrozně jednoduchý. Vzal jsem tuhle menší nádobu, tohle myslím si, že 65, já si nepamatuju ty litry, 50, jo? Takže tohle je 50 a tady to je 75. Takže já jsem vzal 50, do té jsem udělal díry, dal jsem do ní knoty, také jsem jí mrskl dovnitř a dal jsem tam nějaký rajčata. S tím, že se mi teda jako časem ukázalo, že ta nádoba jak je těžká a jak hlavně začnou přibírat ty rajčata na váze, ona se to nezdá, ale ona to nese třeba 100 kilo, jo? Takže se mi tady ta nádoba začala deformovat a jakoby se mi tam zapasovala dovnitř. Dobře, vím to na příští rok, je to chyba, nedá se nic dělat, jo. Ale tak příště podepřu tuhle nádobu v téhle nádobě. Ale vím, že to pěstování je v tom strašně pohodlný. I když byly ty rostliny velký a měly třeba 2 metry, nebo mají 2 metry, tak já tam v těch největších horkách, jestli si pamatujete, v těch 35 ve stínu, 30 ve stínu, tak jsem tam lil kyblík 10 nebo 8 litrovej každý obden, jo? Což se zdá hodně, ale uvědomte si, že tam mám 4 rostliny, většinou velký 4 rostliny, hodně to. A když byla takovýhle počasí, jako je dneska, že je jakoby už zima, tak vám stačí jeden kyblek úplně v pohodě na týden i na 10 dní, jo, ty rostliny zase nic nežerou. Takže za mě tyhle nádoby jsou super. Hlavně jsou hodně, ten plast je hodně tuhej, ty madla jsou úplně perfektní na nošení a ta nádoba je, jak bych to řekl, bytelná, no, prostě je bytelná, auweis, jsem si nelesknul palec normálně o to, jo, ta nádoba je řádově, bych řekl, o 30% těžší než ten meltovník, který jsem doteďka pěstoval a ty velikosti taky nejsou špatný. Jo, takže tady máte nějakou 35, jestli se nepletu, 35, ano, takže 35 litrů, 50 litrů, 75 litrů a koukněte se na to, ty ceny oproti maltovníkům nejsou tak strašný, jo, a za mě je naprosto ideální tahle nádoba, jako velikostně, do toho můžete dát prakticky všechno a tady ta se mi líbí, protože ji unesu i ženský, rozumíte, za to 35 litrů, když do toho dáte substrát, tak to není tak těžký, tak to má třeba 25 kg. A dá se to snadno přenášet. Přitom tyhle nádoba prostě nevypadá jakoby blbě, vypadá to jako docela slušný květináč. Třeba ta levá, ta 75 už vypadá trošku jako popelnice, to si nebudeme nalhávat. Ale tady ty dvě jsou za mě v pohodě. Jo, mám opravdu doma, mě žena zabavila víceméně a většinu, koukejte se na to, mám třeba, hele, když se na to kouknu, tak tady v té 75 jsem dal tady vrby, jo, vidíte? Proč vrby? Protože chci, aby mi prokořadili hodně hluboko a hlavně nechci se o ně moc starat, jo? Aby tam měli dost materiálu, proto vrby. Jinak tady toho moc jako zasázený v těchto nádobách nemám, protože těchto nádob mám relativně málo. To víte, no, mám hodně tady těch nádob. Ale můžu vlastně ukázat, kde mám hodně. A je to letošní melouny jsem a dýně, cukety jsem sázel tady do těch nádob. Otestoval jsem si je. Mám o tom prostě zase x videí, jo, ale zkráceně. Jsem hodně spokojený, co se toho týká. I v těch vedrech mi to tady dost zaplodilo. Přátelé, a tohle jsem si nechal nakonec. Já jsem blázen, nebo jsem to tam neviděl, nebo to má nějaký čerstvý, nebo co. Já jsem tam tohle ještě nikdy neviděl, nebo jsem si toho nevšiml. Vypadá to jako dětská vanička, nebo jak se to jmenuje, jako lavor. Já nevím vůbec, jaký to má obsah, já se na to musím přesně kouknout. Nevím, kdy se to objednávalo, ale tak máte jim dodat. Takže, jmenuje se to plastová káť, měla by mít 100 litrů, černá granulát. A teď on stojí 499 korun, ale já si myslím, že to je cena bez daně. Takže z daní to je 21% navíc, to je nějakých 605 korun, něco takového, 604 korun, jo? Ale, jako je to dost peněz, to jako nebudu říkat, že ne. Já v tom vidím ale hrozný potenciál. Víte v čem? Tady do toho můžete dát prakticky všechno, co chcete, aby se vám to nerozlejzalo. Já bych takový nádob potřeboval 10. Já nevím. Do tohohle můžete dát přesně ten rakitník. Do tohohle můžete dát bambus. Jo? Protože bude vám to rozlejzat se jenom v té nádobě a potom useknete od nože vždycky. Jo? Přitom ta nádoba by měla být schopná
No, já bych to dal na paletu a pěstoval bych to na paletě, abych to mohl ještě tak potom odvést kamkoliv. Protože ono to bude vážit třeba s rostlinou 200 kg. Což není tak strašný, to se dá teoreticky unést i třeba ve 4 lidech, jo. 200 kilo. Ale strašně se mi to líbí, ale strašně. A za mě to je úplně největší překvapení z celého tohohle balíku, co jsem si tak, co? Tak je to největší překvapení a nejvíce mi to líbí, ale není to zadarmo, no. Něco to stojí. Něco dost to stojí. Ach, jo. Dobro, šalejte, já se loučím. Tohle video je opravdu dlouhý. Házel jsem vám tam ceny a tak dále, jinak se klidně koukněte, říkám, ta firma je naprosto v pohodě, ty lidi jsou v pohodě, já jsem tam poslal ty papričky, to jsem se musel hrozně tlevit. No, hlavně ta firma není, jakoby rozumíte, nemá přestřelený ceny. Mají sklady u Prahy, takže zase říkám, Pražáci mají prostě výhodu, že si tam dojedou a neplatí prostě balíky a tak dále, jo. Ale my vesničani, my si toho musíme objednat, to se dá jen dělat. Ale jak často si objednáváte balíky? Já třeba jako furt, no. Dobrož. Ale já opravdu se loučím. Uvidíme se u dalšího videa, kdy budou tyhle nádoby nějakým způsobem rozebírat hloubějíc a hlavně tam budu říkat díry, budu tam říkat ty rozměry, na co použít a tak dále. Zatím čus prdus, mějte se hezky.